Dobrý den, vítejte u prvního dílu pořadu BenQ Virtual GP. Pěkný dobrý den, já vás taky zdravím. My dva vás provedeme celou sezonou virtuálního závodění, která se jede od října loňského roku v pražském herním klubu Reload. A to slovíčko virtuální je pro nás hodně důležité, protože ji budeme používat celou sezónu. Pojďme se tedy hned na začátek podívat, v čem je naše virtuální sezóna jiná než ta reálná sezóna Formule 1. BenQ Virtual GP je formulová sezóna, která nepodléhá licenci a nejezdí se na reálných okruzích. Přesto jsme se realitě velice přiblížili. Použili jsme reálnou simulaci hry Assetto Corsa. Použili takzvaný mod Formula Corsa a postavili na tom sezónu 12 závodů. Přes celorepublikovou kvalifikaci v minulém roce bylo vybráno 10 nejlepších jezdců, pro které jsme našli sponzory, tak jako v reálné Formule 1. Neuvidíte zde klasické stáje licencované Formule 1, ale české i zahraniční firmy, které podpořily tyto nadějné mladé jezdce. Viděli jste hru, na které jsme postavili naši závodní sezónu a rozhodně musíme vypíchnout, že simulované prostředí není žádnou takzvanou arkádou, ale skutečně je to hra postavená na vysoké úrovni. Každopádně jezdci sice sedí před monitorem, ale mají před sebou pořádný volant, který připomíná ten volant závodní a reálný. Je tady spousta páček, takže to není vůbec snadné. Rozhodně těch páček a tlačítek je velký množství, ani my dva se v tom nevyznáme. Nevyznáme, ale pojďme se ze všeho jako první podívat na auto, ve kterém jezdci závodí. BenQ Virtual GP funguje na upraveném módu Formula Corsa, která vychází z designu reálné Formule 1 od Williams Racingu. Motor 850 koní, z toho 120 kW dává ERS a turbo tlačí 3,5 baru. To vše pohání formuly ve Virtual GP a je to dostatečný výkon, se kterým musí jezdci správně hospodařit na výjezdu ze zatáček. Na plyn se rozhodně nedá šlapat jen tak. Výkon musí správně dávkovat, aby nedošlo ke ztrátě přilnavosti zadních kol, následkem prudkého přenosu výkonu motoru. Simulace je tak do jisté míry velmi reálná. Další vlastnosti a charakteristiku hry si necháme jednotlivě do dalších dílů. Teď se pojďme podívat do dějiště úvodního závodu. A tím prvním závodem byl okruh v Imole v italském San Marinu, kde se jel tedy první závod. V reálném kalendáři Imola chybí, na druhou stranu tenhle historický okruh my jsme nemohli vynechat. Takže pojďme si projet jedno kolo na okruhu Enza a Dina Ferrariových. Jaký okruh tedy závodníky čekal? První podnik BenQ Virtual GP se jede na okruhu v italské Imole, nedaleko Boloni. Cílová rovinka je hodně dlouhá, nejprve se jen lehce stáčí doleva a poté už závodníci prudce brzdí do první šikany Tamburello. Na této trati se hodně využívá jízdy přes obrubníky. Monoposty tedy musí snést slušnou porci zatížení, což vyžaduje dobře nastavený podvozek. Nasleduje krátká rovinka na oddech a hned další šikana, Villeneuve. I zde je nutné atakovat obrubníky a hned na to se piloti potápí do vracečky Tosa, nejpomalejší zatáčky na okruhu. Na výjezdu si všichni musí pohlídat trakci a co nejčistší výjezd. Pak už se oči jezdce ubírají směrem k horizontu, na jehož vrcholu se brzdí do levotočivé zatáčky Piratela. Následuje sjezd dolů z kopce a dvě pravotočivé zatáčky v sekci Aquaminerály. Konečně přichází krátký prostor na oddech před další náročnou pasáží, rychlou šikanou variante Alta. Byť se projíždí velmi svižně, nedá se proletět pod plynem. Tady je vyžadována preciznost, každá ztráta rychlosti se projeví. Dalším sjezdem se formule řítí do dvojité levotočivé zatáčky zvané Rivaca. Znovu přes obrubníky, tady je výjezd klíčový, protože piloty přivádí na startovní a cílovou rovinku. Takové je tedy jedno kolo na okruhu Enza a Dina Ferrariových. Já se jmenuji Marek Brožík, tohle je můj kolega Richard Tesař, kterého můžete znát mimo jiné z televize Sport 5. No a právě z těchto míst, z tohoto studia pro vás živě komentujeme přenosy BenQ Virtual GP.
Z každého závodu vám nabízíme sestřihy, které jsou klasicky nadabované, a zároveň vám do toho vkládáme i prostřihy živého komentáře, který se uskutečňuje právě tady, tak abychom virtuálním závodům dali emoce, dali něco navíc a přiblížili se znovu atmosféře reálných závodů. No a teď si pojďme představit jednotlivé jezdce a stáje, které se BenQ Virtual GP zúčastní. Kvalifikaci nemusel absolvovat Michal Šmídl. Ten vyhrál takzvaný nultý ročník této série a tak postupoval z kvalifikace automaticky z prvního místa. Ahoj, jsem Michal Šmídl a je mi 20 let a jezdím za stáje Big Shock. Big Shock patří mezi velké podporovatele nadějných sportovců. Ne nadarmo si proto vybral právě nejlepšího jezdce předchozí nulté sezóny. Celorepublikovou kvalifikaci tedy vyhrál Martin Štefanko. Bylo to docela překvapení. Ahoj, já jsem Martin Štefanko, je mi 17 let a závodím za stáj Intel. Martina si vzalo pod křídla české zastoupení světoznámé značky Intel, výrobce výkonných procesorů, který masivně podporuje e-sport, a tak šáhl po nejlepším jezdci z kvalifikace. Jako druhý skončil v kvalifikaci Daniel Liščák, vicemistr nulté sezóny a jeden z nejrychlejších závodníků ve Virtual GP. Jmenuji se Dan Liščák a jezdím za Tiger Energy. Výrobce energetických drinků, který bude maximálně podporovat jeho jediný cíl – porazit Michala Šmídla a stát se novým šampionem. Dalším v pořadí skončil Jan Freibiš. Ani on netouží po ničem jiném než po vítězství. Tak ahoj, jmenuji se Honza Freibiš a závodím za Stylings. Známá výrobou počítačů a serverů. Jejich volba je zajímavá tím, že Honza může být černým koněm šampionátu. Na řadu přichází Jan Sikora. Byť je to rychlý závodník, v letošním roce jde o jeho vůbec první sezónu na tak reálném simulátoru. Ahoj, jsem Jan Sikora a jezdím za Asus. A Honzu Sikoru nebude zastupovat nikdo jiný než známá společnost Asus, Republic of Gamers, která je svou podporou e-sportu vyhlášena. Michal Blažek je jedním z mladších účastníků Virtual GP. Dravost mu nechybí a tvrdá práce mu také není cizí. Co tedy letos dokáže? Ahoj, já jsem Michal Blažek a jezdím za stáj Trasmas. Známý výrobce herních periferií a také dodavatel volantů pro Virtual GP. Šestý nejrychlejší čas v celorepublikové kvalifikaci zajel Karel Baško, který toho má na simulátorech naježděno opravdu hodně a to se může ukázat jako velká výhoda. Ahoj, já jsem Karel Baško, je mi 16 let a jezdím za stáj TP-Link. Výrobce síťových produktů, který rozhodně chce svého jezdce dovést k úspěchu. Jaroslav Honzík, zkušený matador a jeden z kandidátů na titul. A to se původně skrýval jen jako náhradník za Petra Semeráda. Jmenuji se Jaroslav Honzík a jezdím Virtual GP za Star a za CZ. Známý obchod s počítači, spotřební elektronikou a inovátora v oblasti internetového prodeje. Není divu, že se rozhodli zúčastnit i Virtual GP. Osmé místo si v kvalifikaci vyjel Erik Leštach, mistr světa z Trackmanie a jeden z nejlepších hráčů závodních her v e-sportu vůbec. A také jediný slovenský reprezentant ve Virtual GP. Volám se Erik Leštach a jazdím za Esubu. Erik bude zastupovat jeden z největších pro-gamingových týmů v Česku. Dokáže toto hvězdné spojení ovládnout i tento šampionát. A poslední volné místo na virtuálním startovním roštu získal Michal Bělohoubek, ačkoliv jen jako náhradník za Antonína Bláhu. Michal Bělohoubek se jmenuji a jedu za HyperX. Značku známou z počítačových komponent a příslušenství a rovněž velkého podporovatele e-sportu ve světě. První závod to byla skutečně pastva pro oči, nejenom pro závodníky, ale také pro diváky, protože úvodní podnik se jel v rámci herního veletrhu 4Games a byla to naprostá paráda. Ano, ano, máš pravdu a já už se nemůžu dočkat. Pojďme se podívat na sestřih toho nejlepšího z prvního závodu. Tedy z úplně úvodního závodu BenQ Virtual GP letošní sezóny. Na prahu nového ročníku se dala čekat velká rivalita. Zkušeným jezdcům přibyla nová konkurence a největší soupeři zároveň srovnali krok s favoritem Michalem Šmídlem, vítězem úvodního ročníku. Své fandy však Šmídl v barvách sponzora Big Shock nepřekvapil. Předvedl standardní výkon a kvalifikaci před návštěvníky herního veletrhu 4Games vyhrál. Jan Freibich ze stáje Lynx se netajil tím, že nadvlády jednoho muže má dost a chce změnu. V boji proti chronometru skončil druhý. Ze druhé řady vyrážel nováček a vítěz celorepublikové kvalifikace pro účast ve Virtual GP Martin Štefanko. Společně s ním Daniel Liščák. Další talent, jemuž se přisuzovali minimálně stupně vítězů.
Pátý se kvalifikoval jediný slovenský jezdec Erik Leštach, šestý Karel Baško. Čtvrtou řadu si vyjeli Michal Blažek a druhý z nováčků, zároveň nejstarší pilot ligy Antonín Bláha. Úvodní kvalifikace sezóny nezastihla v dobré formě nejmladšího člena známé závodnické rodiny Semerádu, Petra, ani Honzu Sýkoru, který byl jinak zvyklý okupovat vyšší příčky. Nezrovna všichni měli dostatečný čas připravit se na novou sezónu a podstatnou roli sehrála také nervozita. Ta byla do obecně nejistého prvního závodu ještě umocněna prostředím plně obsazeného výstaviště motoristickými i herními nadšenci. Moment, na který všichni čekali celou zimní přestávku, konečně nadešel. Startovní procedura. Poslední chvíle před ostrým startem. Po zasnutí červených světel zaspal Michal Šmídl. Vítěz kvalifikace se rázem dostal pod tlak ze strany Freibische v červeno-bílém monopostu. Tři vozy bok po boku do první zatáčky a hned první kolize závodu. Sýkora se natlačil před Semeráda a oba skončili v bariéře. Jan Freibisch využil výhodnější vnitřní stopy a dostal se do vedení. Před Šmídla se ještě stihl natlačit i Štefanko. K další kolizi došlo v nájezdu do Vlásenky. Daniel Liščák bránil svou pozici a pořádný políček mu uštědřil Erik Leštach. Tato rána sehrála u jezdce týmu Tiger významnou roli. Liščák neměl po nárazu vůz úplně v pořádku a v následující rychlé levotočivé zatáčce vylétl z trati. Optimálně a tady Dan Liščák, který má problémy hnedka v prvním kole. Finalista Nissan GT Academy z roku 2014 Michal Šmídl chtěl co nejrychleji eliminovat ztrátu a hnal se dopředu. Martin Štefanko první chybu po výjezdu ze šikany variante Alta ještě ustál, ale v zápětí neudržel nervy na úzdě znovu a to už se Šmídl dostal pohodlně před něj. Michal Šmídl se nedokázal dostat dopředu, ale teď už se mu to daří, protože Štefanko chyboval, nedokázal se udržet v té špinavé stopě a Michal Šmídl je před ním. No a Štefanko bude mít problémy, protože už se za něho zavěsil Karel Baško, který už je na jeho úrovni a bude to mít teď na svoji ruku levá zatáčka, ale Martin Štefanko zatím uhlídal své postavení. Pořadí se v dalších kolech ustálilo a souboj o vítězství sledoval dvě hlavní postavy, Freibische a Šmídla. Rychlost měli oba jezdci podobnou a tak mohli rozhodnout zastávky v boxech. Stejně jako v reálné Formule 1, také hra Assetto Corsa, v jehož prostředí se Virtual GP jezdí, velice věrně simuluje opotřebení pneumatik. Oba jezdci z čela však zamířili ke svým mechanikům ve stejný moment a staktizování tedy zatím nebylo nic. Druhý Šmídl se navíc u mechaniků zdržel o něco déle a časová ztráta na Freibische znovu narostla. Tiger má ostré drápy, útočí na SUBu, to je souboj Erika Leštacha, za ním Dan Liščák v barvách Tigeru. Tady se můžeme na ten souboj podívat detailněji. Teď je na vnitřku sice Erik Leštach, ale probrzdil a Dan Liščák se dokázal dostat dopředu, i když si šikanu trošku zkrátil, Erik Leštach chybuje. A Dan Liščák teď má volno před sebou. Aktuální náskok Honzy Freibische je 9,5 vteřiny a to už vypadá velice nadějně. Honza Freibisch, Michal Šmídl. Zatímco souboj o vedení probíhal poměrně v klidu, bitva o třetí příčku měla dramatickou zápletku. O bronz s Martinem Štefankem dlouho bojoval Karel Baško, jenže ten byl sestřelen Petrem Semerádem, který se pochybně rovnal do směru jízdy a zablokoval trať. Následovala hromadná kolize, ze které nejlépe vyšel právě jezdec stáje Intel, Martin Štefanko. Úvodní závod sezóny zvládl nejlépe Jan Freibisch. Pilot týmu Lynx byl nejrychlejší na trati, předvedl nejvyrovnanější výkon a velkou cenu zvládl také po strategické stránce. Ale dámy a pánové, vítězem prvního závodu San Marino BenQ Virtual GP v sezóně 2015 se stává Honza Freibisch. A pojďte ho přivítat v cíli. Michal Šmídlovi nedal šanci ani při zastávkách v boxech. Po právu si tak dojel pro vítězství ve velké ceně San Marina v šampionátu BenQ Virtual GP. Soupeři z Big Shocku nadělil přes 10 sekund. Stupně vítězů doplnil Martin Štefanko. Pojďme se podívat na závěrečnou tabulku. Ta po prvním závodě koresponduje s celkovým pořadím. Na prvním místě Jan Freibisch s 25 body, druhý Michal Šmídl s 18 body. Martin Štefanko má na třetím místě bodů 15. Baško se 12 body čtvrtý a Daniel Liščák z 10 na pátém místě. Na šesté příčce můžete vidět Antonína Bláhu, který v té době ještě jel za stáj HyperX, a také Petra Semeráda na osmé pozici, kterého už v příštím závodě nahradí Jaroslav Honzík. Tak, Marku,
To bychom měli pro dnešek vše. Do příštího dílu se vypravíme do slunné Austrálie. A my dva doufáme, že tenhle díl vás pořádně nahlodal, že to virtuální závodění může být taky pěkná zábava. Austrálie rozhodně bude stejně zajímavá jako San Marino. A máme se na co těšit. Přesně tak. Když si nás pustíte i příště, tak se mimo jiné dozvíte zajímavé vychytávky a dozvíte se, jak to celé vzniklo, tenhle velký projekt BenQ Virtual GP. Tak zase za týden na Sport 5. Ahoj. Mějte se krásně. Za týden uvidíte to nejlepší z Austrálie. Jak si povede favorit turnaje Michal Šmídl.